být vzhůru celou noc. Protože vzdát se není řešením. Neustále se učit, být všímavý, neustále pečovat. Být plný odhodlání, ulevit druhým od bolesti. Je to víc než jen práce. Je to poslání a slib. Nezlomný, neporušitelný. Protože neúspěch nepřichází v úvahu. Být zdravotníkem znamená tohle všechno a mnohem víc. Znamená to empatii, porozumění a připravenost, respekt a citlivost, vytrvání a péči. Naším posláním je podporovat ty, kdo pečují o druhé. Helping nurses care for patients. That's why we do it. That's why we do it. That's why we do it. That's why. That's why we do it. And that's why we do it. That's why we do it. That's why we do it. LINET, designed to help you care.